Milí přátelé, fascinuje mě Bílá sobota. Tajemný den, který je vklíněný mezi ukřižování a vzkříšení. Je to den plný zmatku a ticha. Víme, že Ježíš včera zemřel a věříme, že zítra se budou dít zázraky. Ale co máme dělat dnes, když nebe mlčí? Říkáme si, kde je teď Bůh? Učedníci se bojí a ze strachu se zavřou před okolním světem. Když Bible hovoří o strachu, dobře víme, o čem je řeč. Se strachem se potýkáme každý z nás. Strach nepatří jenom do dětství, ale i velcí lidé mají své obavy. Učedníci mají strach. Jak naložit se svým strachem? Petr se přesvědčil, že lží a vykrucováním se daleko nedostane. Učedníci mají strach. Velká změna nastává až v neděli, kdy Ježíš přišel, postavil se uprostřed nich a řekl: Šalom, pokoj vám. Pokoj v srdci je tím, co ustrašení učedníci potřebují nejvíce. Teprve s tímto pokojem se mohou vydat na další cestu zpoza zavřených dveří. Pokoj vám, říká vzkříšený Kristus. A říká to i nám. Říká to do těch našich neklidů, do našich strachů, do toho, co nás ochromuje. Přeji krásný den a velikou radost ze vzkříšení Krista.